Jdeme na to. Ale až. Ne, tady vždycky. Své video. Bára. Se vyplý zrovna? No. Do piče, tak jsem to posral. Zkusím doprava a pak to přehodit na druhou stranu. To je další level. To už je pak super velký mozek. Tady to hodí moc. Ty jsi to povedl? Ne, asi. Teď se zkyt zrovna. Co to tam je, ty vole? Do kopce asi. Já nevím.